Nazdar bando, vítejte u indiánské akce His Land is My Land. A tady se vžijeme do roli Indiána. A odehrává se to vlastně v době, kdy v Americe vládli Indiáni a bledé tváře pořádali nájezdy a snažili se skolonizovat Ameriku. A my jim v tom musíme zabránit. Je to něco mezi survivalem a takovou strategií. Je tam hodně prvků, takže těžko se to přirovnává. Ale pustíme se rovnou do hry. Ukážeme si to, dáme novou hru. Tady máme hned na začátku několik módů. To je takový základní mod, pak takový vylepšený víc jakoby survival, hardcore. A pak custom vlastně tady si nastavujete vlastní nastavení. Což si zvolíme my, protože si chci nastavit svoje parametry ve hře. Tak tady máme různý nastavení. A tady jsou nějaké předvolby. My bychom si mohli dát tady, pardon, Realistic Survival. A tady si vypneme nebo zapneme nějaké věci. Určitě nebudeme zapínat Hardcore mod, to bychom měli jenom jeden život. Bossové ve světě ty necháme zapnutý, tady to by zaplo, že budou okamžitě ve světě všichni bossové, takže to nechceme. Reputace. To bychom mohli zapnout, protože to pak negativně nebo pozitivně ovlivňuje veškerý dění ve světě. A teď si všimněte, že nám to přidává procenta těch zkušenostních bodů, nebo co to je. Skill points myslím, asi jo. A vlastně čím víc máte procent, tedy ve výsledku, tím víc vlastně dostáváte za všechno, co děláte, víc těch bodů. Čím víc toho zapnete, aby ta hra byla těžší. Realistic damage, jasně, to vám způsobuje různý poškození, zlomeniny a nemoce a takovéhle věci. Tak to jsou reální potřeby, voda, jídlo, léky a tak. Jo, tady to znamená, že můžete vyrábět věci pouze, když jste v kempu. To nám přidá další 10%, takže taky dobrý. Velikost světa. Je tady medium, small a default. Nevím, co znamená default. Jestli je to menší nebo větší. Necháme default, protože ten defaultní svět je fakt velký. Pak tady máme délku dne. Já to nastavím na very long, aby jsme měli co nejdelší den. A realistic night, no to možná... Já bych to možná vypnul, abyste tam něco viděli. To způsobuje v podstatě, že v noci je fakt velká tma. Že toho není moc vidět, no já nevím. Dává mi to 10%, no já to nechám zapnutý. No a tady to je počasí, to jsou různý deště a tak, to tam... To nepřidá body, ale určitě se to vyplatí, je to hezký. Tak, reakce nepřátel. To znamená, jak rychle zareagují, než vás pozorujou, zautočí na vás a tak. Když dáme fast, tak nám to přidá 20%, což je ranec. Realistik je 40%, ale to asi bych nedoporučoval, protože to už je fakt hardcore. Tady přitom máte pořád šanci zareagovat rychlejš. Tak, tady to, když vypneme, tak nám to neukazuje, že nás nepřítel vidí, což já to nechám vypnutý. Protože já chci, abych viděl, že mě nepřítel spozoroval. Realistic Hood, tady to nechám vypnutý všechno. Dohromady takhle máme 205%. Pak tady máme Worksheet, protože ten svět se tady generuje relativně náhodně. Aspoň ty tábory a takovéhle věci. Takže si tady můžete napsat jakýkoliv seed a potom si to můžete třeba uložit a tu mapu si nahrát někde jinde. Tak a to je k tomu všechno, dáme Start. A teď si vlastně budeme vybírat jméno a to jméno je to první hra, kde jsem něco viděl, že pro to, jaký si jméno vyberete, tak vám to přidává různý bonusové vlastnosti. Což je fakt dobrý, jo. Když vymyslíte nějakou blbost, tak vám to třeba i dá nějaký minusový body. A když prostě dáte nějaký dobrý indiánský jméno, tak vám to ty body prostě přičte nějaký třeba boji nebo ke zdraví, k výdrži a takovýhle. Něco vyzkoušíme. Já popřemýšlím, co bychom mohli dát za jméno. Co by se hodilo k našemu Indiánovi. No, něco zkusím. Uvidíme.
Teď to začíná vlastně takhle, že tady máme nějaký zajatý indiány a my je přijdeme zachránit. Musíme si vybrat jméno. Teda teďka nevím, jestli bude fungovat diakritika. Zkusíme třeba... Divoký péro, to je dobrý, ne? Ale přidám to 31 stamina a 6 kváze. můžeme si ještě vybrat nějaký zvíře jako znamení. A to taky samozřejmě mění ty vlastnosti. Takže koukneme, co by pro nás bylo asi výhodný, jo? To je to docela slušný. No. Ale mám třeba 2000 skill pointů. Regenerace zdraví, ale minus 92 stamina, to není dobrý. No. Ne, to taky není dobrý. No, 171 ke zdraví, ale minus 1 varior. Plus 3 varior a minus 26 k báze. To je dobrý, ale zase, aby jsme něco unesli. Koukneme dál, hele, 5 k válečníkovi, 63 k váze. Increase camp level, no ale minus 312 zdraví. Na základu máme 500, jo, takže to je více jak půlka, jo, to by nás něco škrtlo a konec. Je to krásný, ale moc výhoda to není. No, tak tohle to už vůbec ne. Jo, Ježiši Kriste. Já bych se možná asi nejvíc ukláněl tomu vlkovi. Jo, dáme toho vlka, to nám přidá od každého něco. Takže to je takový ideální. Tak a tady je poslední volba, kterou vy vymýšlíte, a to je, jaký budete mít start. To znamená, kde se objeví váš startovní tábor. A v jakém bude stavu, jestli to bude malý tábor, nebo jestli tam bude hodně indiánů a bude třeba na nějakém dobrém místě, kde nehrozí nebezpečí. To si myslím, že normální start dáme, to je asi tak nejvýhodnější. Tak a my už jedem. Slyšíme koníka. Už cválá. Jo. Tak teďka je zachráníme. Objevíme se v novém táboře. V podstatě celá hra je o tom, že bráníte svoje lidi, dobýváte tábory nepřátel, dobýváte území, bráníte území, jo, vylepšujete si postavu, vylepšujete tábory, vybavujete tábory, jo, protože vyplníte prostě ty tábory těch bledých tváří, potom sbíráte ty věci od nich. Jo, upgradeujete kempy a tak dále, prostě takově vylepšujete váš stav a život tady. Tak ani nevím, jestli jsem si zapnul manuál. Jo, teďka ono to je z pohledu první osoby, což není hezké. Přepneme si kameru takhle. Můžeme to mít buď takhle a nebo prostě z prvních očí. Já to hru takhle, mi se líbí takhle víc. Jo, a my vlastně takhle začínáme v táboře. Máme tady takovýhle tipička. A to je vlastně náš start. A já si otevřu mapu. A tady vidíte vlastně naše území. Hodně se to generuje náhodně, jo. Někdy máte víc území, někdy jako máme teď, máme jenom jedno. Jo, to je to ohraničený prostě takhle. A vidíte to, tady to žlutý, to je náš tábor. A tady je nějaký přátelský tábor. Ale celý tohle z toho veliký, to co tady vidíte, jak jsou tady ty názvy, to jsou názvy těch území, tak celý tohle to je ta mapa a my jsme jenom tady na tom kousíčku. Takže věřte tomu, že ta mapa je opravdu veliká. A my teďka teda máme udělat nějaký úkoly, což jakoby je takový krátký tutoriálek, že si máme vyrobit luk a šípy a myslím si, že nám to dalo materiály, takže nám stačí dát tabulátor, tady máme crafting a naše první zbraň, co si vyrobíme, tak je tady ten dřevěný luk a k tomu si vyrobíme nějaký obyčejný dřevěný šípy.
To je to nejhorší, co můžeme mít, ale lepší než nic. Tak. Jo, jasně, tady máme klasicky nějaký to, nějaký ovládání. Můžu zemíme, můžete kvěčkem přepínat kameru z levý nebo pravý. Občas to hodí, když se třeba kryjete za rohem budovy, tak si tím přepínáte kameru, abyste měli lepší přehled. Jinak prostě takový klasický ovládání, no. Tak a my teďka musíme pozbírat nějaké dřevo. Po nás chtějí. Jo, hru, tady nám to píše, že hru můžeme ukládat v táboře. Potom ukážeme, prostě u toho ohniště v táboře můžete uložit hru. Nebo posunout část tím, že si jako dáte odpočívat. A já se tady musím, pardon, se tady musím trošku proběhnout a najít nějaký dřevo. Dřevo se tady dá sbírat bohužel jenom z takovýhle větviček. I kory. Jo, kácet stromy tady nemůžete, protože indiáni stromy nekáceli, že jo, to by nešlo. Ale tady jsou takový různý byliny. Jo. Máte tady spoustu kytek, bylin, různých a takovýhle, který pak samozřejmě budeme potřebovat, protože z toho většinou dělají různý léky. Jo, dělají se z toho léčivý masti a takovýhle věci. Jo. Když si pozbírám nějaký dřevo, koukám, že tady toho je docela ranec. Kolikrát máte problém najít aspoň něco a tady koukám, že se toho valí hodně. Takže já si to pozbírám, protože budu potřebovat si udělat asi víc šípů. Mně vám v tutoriálu řeknu, že si máte udělat 5, ale věřte mi, že 5 šípů vám na vyčištění tábora fakt nestačí. Takže já si těch šípů určitě udělám víc. A teďka po nás chtějí, aby jsme... jo. Máme zadat úkol. Vzít tabulátor a tady vybrat. Ten camp, klikneme na té mapě na camp a tady máme zadat gutter, máme poslat někoho, aby pozbíral, tady máte suroviny, které se dají sbírat, je jich tam i víc, myslím si, že to je rozdělený podle toho, kde se ten tábor nachází, tak podle toho můžete sbírat různé věci, protože jsou tady různé biomy a v každém se nachází prostě různé rostliny a tak. A teďka máme za úkol, aby hledali flax. Takže pošleme jednoho válečníka. Zbraň mu dát nemůžeme, zatím žádný v táboře nemáme, takže ho pošleme jen tak. Snad ho něco nesejme. Jo. Tak dál, jo. Teď si tam ještě máme vrátit do toho. Znova vyberme tady to a orders. A máme vybrat. Přidat. A počkejte, já jsem si to nepřečet. Jo, máme přidat dřevěný luk a k tomu dřevěný šípy. Takže my přidáme dřevěný šípy a dáme jim, že jich mají vyrobit třeba 30. Jo. To by šlo. Já si teda ty šípy ještě vyrobím nějaký. Když vidíte, když stojím tady, chtěl bych ty šípy vyrobit, tak mi to napíše, že nemůžu vyrobit ty šipy, protože nejsem blízko toho ohniště. Takže musíme do toho tábora. A tady u toho ohniště stačí si k němu stoupnout. Jo, vidíte, tady můžeme uložit hru a odpočinout a uložit. A my teďka teda jenom si vyrobíme ty šipy. Můžeš vyrobit asi 20, tak dáme rovnou vyrobit všechno. Protože ty dřevěné šipy jako jsou nic moc, jo. Tak a tady potom v pravém horním rohu vidíte SP, že máme 1600, to jsou různý body, za který můžete jednak kupovat veškeré recepty, co tady máte, to jsou různý kategorie a můžete nakupovat recepty, jo, jsou zbraně nebo munice, luky, různý léčivý přípravky, boostry, tady jsou nějaký lety, no prostě na regeneraci, jedy a takovýhle, je tady toho hodně. A pak tady máme skilly. A ty skilly kupujete vlastně za to taky, za ty body. Okamžitě bychom mohli něco koupit a já bych jako první body určitě dal do přesnosti s puškama, protože tady můžete hrát různýma stylama. Můžete hrát s lukem klasicky, že jo, indiáni, luky, šípy, nebo můžete střílet s pistolema a můžete střílet s puškama a to získáváte vlastně od bledých tváří.
a já to chci pojet trošku akčnějš. Mohl bych to brát stealth akcí, jo, s lukem prostě vymlátit tábor, aniž by si mě někdo všimnul. Ale to je nuda, je to zdlouhavý, není to moc zábavný. Já mám radši takový to akčnější, takže si dáme pušky a budeme pálit. Sice je to nebezpečný, protože tady vás jednou trefí, zraní vás, krvácíte, jo, infekce, smrt prostě, jo. Je to tady dost jako reálný tady v tom. Ale já to chci pojat tím stylem, že prostě z něj udělám prostě střelce, jo. Takový sniper Indian. Já se tady podívám, jenom tady máme nějaké... Tady mimochodem, já jsem to kliknul a tady nahoře vlevo je tlačítko sociál. Když máte připojenou hru jako do online, tak tady jinak můžete dostat e-maily od lidí. Pak tady máte normálně aukci. Klasicky od lidí aukci. Můžete tady za ty speciální mince kupovat různé věci. Což je zajímavý. Funguje to jako onlineovka i přesto, že vlastně nejste online, jakoby, nebo jste online, ale jste tam sami prostě v tom světě, jo. Tohle to je jenom obchod. Tak tady máte nějakou svoji truhlu, kde se vám za různými se třeba dostáváte to. Vidíte, že tady mám prostě už léčivý masti. Prostě třeba můžu zjít do inventáře. To mám ještě z minulý hry, takže prostě takhle to je propojený a zjednuší vám tu hru. Tak jsou tady eventy. Asi nejdůležitější. To jsou prostě různé výzvy. A za ty výzvy máte prostě odměny. Je to řazený teda podle... Ale tady mám něco splněného. To jsem splnil ještě v minulý hře a můžu si to vybrat tady, to je dobrý. Tomu za to 1500. A ještě nějaký léčivý mty, taky, jo, super. No a to se vám baví tady nahoře a vy to můžete vybrat, jo. Prostě zadáte tam číslo, kolik chcete vybrat. A ono se vám to prostě přičte k tomu. No a tady vždycky vidíte, co máte napsáno a když to splníte, když to teda stihnete, protože tady nahoře je čas, že? Když to stihnete, tak dostanete odměnu. Tak to by bylo. K tomu, já si teda ještě přidám nějaký skill, já bych si teda mohl zvednout váhu, bych unesl víc. A co bych ještě mohl zvednout? Zdraví. Stamina regeneration. Můžeme si zvednout to trošku zdraví nebo staminu. Máme tady i víc kategorií, jo, to je válečník, scout. Tady máme potom další věci. Tady z toho se mi nic moc nelíbí, asi dáme to zdraví. Je. To zdraví a asi už nic nemůžeme. Tak. Jo, ještě tady nahoře vidíte, máme naše území zajatý 32% a nepřítel má 73%. Ono se to samozřejmě mění, jo. Jak procházíte tou hrou, tak se to prostě takhle upravuje a vy prostě musíte udržet tu nadvládu. Nic, to bylo dost keců, budeme dál, musíme se vydat do nějakého boje taky. Jenom teda vy musíte ještě získat nějakého koníčka a tím si vy si musíte trénit koně. To tady náhodný koně, ale vy si můžete s ním vytvořit pouto a pak ten kůň bude jenom váš. A můžete si ho trošku upravit, takže my to v rychlosti tady uděláme. Můžete si jednak upravit barvu koníka. Takže vybereme nějakou, já nevím, že bychom si vybrali běláska takovýho. Jo, dáme si běláska. Tady je barva hřívy. To by vypadalo divně, máme takhle černou, to vypadá dobře. Tak pak si tady vybíráme sedlo, to je barva jenom. Nějaký hezký vybereme. To je jenom vzhled, jo, to nic jako to. Ale podle toho prostě poznáte, že ten kůň je váš. Že nikdo jiný takovýho koně prostě mít nebude. Tohle to se mi líbí. Tak ještě můžete vybrat nějakou válečnou barvu. V případě koně je to jenom vzhled. Máme třeba tohle. Tak a ještě musíte zadat jméno a funguje to stejně jako u vás, že mu to může přidat různý bonusy. Tak já nevím, jak mu dáme jméno, třeba by se to hodil k indiánskému koni. Bílý kopyto. Jo, a bonus nám to nedá žádnej, to je blbý. Tak to zkusíme jinak, bílý. Bílý pes. Jo, zvedne nám to u nosnost inventáře. Už je dobrý, to beru. Tak. Jo. Už máme. A teď nám to píše, že máme najít nějaký kemp. A ještě jedna věc, jsme vybavovali koníčka, tak my tady máme ještě vlastní barvy, které si můžeme dát na sebe.
bych chtěl taky udělat, než někam vyrazíme. Každá ta barva má určitý bonusy, který vám přidává. Takže já si myslím, že by nebylo na škodu vybrat nějaký, který se budou hodit k tomu, že chci bojovat s tou puškama. A tady si tady podíváte, že tohle je spíš na plížení. Tady to je na pistole. Tady to je, když střílíte s lukama. A tady ten je v podstatě něco mezi puškou a pistolí. Prostě takový pistolní střelec. Takže určitě dáme tohle to. Aby vám fungoval ten set, tak vy to musíte dát vlastně na všechny části. Obarvíme si vlasy, hlavu máme, tělo. A pak tady můžete vypínat různý ty ozdoby na něm. A když to takhle všechno vypnu, tak v podstatě z něj očištěte veškerý ty dekorace, ale mně se to celkem líbí. Sice to je přeplácený, ale proč ne? Vypadá to dobře. A tady pak můžete ještě dokupovat různé barvy, ale to zatím není potřeba. Takže to bychom měli, my vyrazíme na cestu. Tak, není to daleko, je to kousek odsud. Tak tam si jdem a uvidíme, co tam najdeme. Já už to vidím, to bude tamhle ten stan vzadu. To na nějakých planinách, tady se mi to docela líbí, protože tady je rozhled. Máte přehled o tom, kde jste. Protože předtím jsem byl hodně jakoby v lese, takže tady je takový zmatený. Jo. Ale tady někdo visí. Chudák. My můžeme vybrat ten kemp. Co tady máme? Hele, šípy. Jsou lepší šípy, než máme. Berem nějaký pasti. Já to mám všechno, protože to dáme na koně. Léčivý, jo, samozřejmě, hele, lepší luk. Nějaký výbušniny. Bandáže, šípy. Nějaká zvuková navnada. Zase nějaký medikamenty. Jo, tady si můžeme vytvořit umělý křoví a v něm se schovat. Jo, nějaký léčivo prostě, ale mě zajímá ten luk. Když se podíváte na ty statistiky, tak tam máme dostřel, range. Tady ten, co jsme našli, má větší dostřel. Hlasitost do 5 metrů, tady ten má do 2 metrů. Ale jako je lepší a poškození dvakrát tolik. Takže já bych se určitě vzal, tady ten dřevěný necháme v táboře a můžeme ho dát nějakému jinému indiánovi. Zbraň si vybíráte tak, že ji stačí mít v inventáři. Vy držíte jedničku a tady máte volbu zbraní, co máte u sebe. Takže my si bereme ten luk a tady si vybíráte munici. Bereme si munici, pustíte. Oni automaticky má equipnutou, takže pak už ji můžete používat. Já jsem si řekl, že ten luk nechci, ale jinou pistoli zatím nemám, takže já musím prostě zatím střelit z luku. Hele, tam je zrovna nějaký ten, nějaká pevnost. Tam možná budeme muset jít. No hele, já si otevřu inventář koně. Nahážu tam ty věci, nejsem přetížený. Tak, tady ty šípy používat nemůže, tady ten luk. Takže si necháme jenom tyhle. Tady ty kravinky taky nahážu na koně, protože jsou těžký. Tady ty léky u sebe si nechám aspoň dva, to bude stačit. A jinak všechno nahážu na koně. Mohl bych si teda u sebe nechat tady to, protože to jsou různý zastavuje krvácení. Tady to je na oléčení prostě průstřelů nebo prostě bodných rán a tak. Takže to si nechám u sebe, protože je potřeba to používat v boji, jo. Bohužel to tak je, protože když to neuděláte rychle, tak vykrvácíte. Tak a nám to teďka píše, že máme najít nějaký RMG Wolf. Mimochodem může se stát, že tady budou takový netypický názvy, protože jak jste připojeni online, tak jsou tam různé postavy a takhle vytvořený i hráčema, takže to jakoby je provázaný. Může se stát, že v tom světě prostě najdete třeba loot po nějakým mrtvým kolegovi z jiný hry, když tam umřel a nevybral si svůj baťoch a vy to čirou náhodou najdete, tak prostě můžete si vzít ten jeho loot, což je jako, na to jsou jako fajn. Je to takový, jakoby, je to napůl online, ale jinak v tom světě jakoby nepotkáte jiný hráče. Ale možná časem to tak bude. Tak a nás to teďka navádí někam tamhle. Jo, hele, tady je nějaký
Chapman Woodcamp. Pod tím vidíte úroveň skillu nepřátel, což je zatím jedna, že jo, začínáme. Ale ty skilly potom narůstají, že jo, to znamená, že ty protivníci jsou tuší, mají lepší zbraně a tak. Takže my se tam jdeme podívat a musíme pomstít tady toho Indiana. A jak jsem už říkal, můžete to hrát prostě po tajmu, plížit se, tajmout je potichu, aniž by si nikdo ničeho všimnul. Nebo to můžete hrát trošku Rambo stylem, ač to nedoporučuju, ale já to tak chci hrát. Jo, ne že tam vlítnete, stoupnete si do prostředka tábora a začnete pálit, takhle to nefunguje. Ale s tím, že se prostě kryjete, ale nesnažíte se nějak jako skrýt, prostě protivníka chcete sundat. A pak je možnost proti, jakoby, když nechcete zabíjet, můžete ty tábory čistit i tím, že prostě protivníka omráčíte, zastrašíte ho a prostě vyženete je z toho tábora. Ale prostě tohle není můj styl je prostě je vyřídit. Hodně necháme tady, aby o něm nevěděli a už si myslím, že odsaď by bylo potřeba se plížit, jo. Protože oni fakt mají dobrou detekci a vy je nějak jakoby nevidíte, jo, přímo. Pokud nestojí přímo u vás, tak jsou vidět kolikrát dost blbě. Takže to chce být opatrný už na začátku, když se blížíte k tomu táboru. Může se stát, že jako třeba týpek půjde se takhle do křoví, víte co, a černou náhodou prostě na ně narazíte, jo. Takže chce si to fakt dávat majzla a plížení tady, hala. Není jakoby nepodstatná věc, jo. I přesto, že to hrajete na půl Rambo stylem, tak to plížení je potřeba. Musíte trošku taktizovat a přemýšlet. Tady koukám, že jeden, tamhle druhej. Je to přemýšlet, než něco uděláte, no. Jo, ani nevím, kolik jich tam vlastně je. Tamhle vidím dalšího, to je tři, tamhle vzadu čtvrtý. Jo, nemám žádnou možnost, jak zjistit, kolik jich tady třeba je. Jo, a vy se takhle schováváte v těch křovíčkách, to hrozně pomáhá. Když si držíte C-čko, tak on si jakoby lehne, tím hodně snižujete viditelnost. Já se zkusím tady za to připlížit a vy musíte provádět i interakce, jakoby, že ho musíte třeba vyslýchat, ale tamhle jsou dva, to není dobrý. To se mi asi nepovede. Já ho potřeba vyslechnout, protože oni vám řeknou buď nějaké informace o tom úkolu, anebo vám třeba prozradí, kde je nějaký poklad nebo tak. Ale já nevím, tady to asi není úplně nejlepší volba. Já jsem mu chtěl to, ale on tam není sám. Jo, ale teďka už vidíte prostě obrazovky takový ten bílej ten oblouček. To už naznačuje, že mě jakoby spozoroval. Když se to naplní celý a zčervená to, tak o mě ví. Abych je mohl zkusit sejmout, no uvidíme. A počkej, on půjde asi. Pampa on jde. Ale on půjde asi pryč. Ne, nepůjde. Tak nic jeho sejmu, snad to vyjde. Jo, jsem netrefil, hej. Jo, jeden hit. Já nejsem dobrý s tím lukem, no. Hej, já se netrefím. Je to možný? Dobrý. No. Je. Sakra, ví o mě. A zdrhej. Teď je na čase zdrhnout. Skupit a zkusit to jinak, protože když jí dostanu, tak mám problém. Oni naštěstí jsou relativně jako nepřesný, jo, taky tupouni trošku, ale tím, jak se zvedá jejich skill, tak se zvedá i jejich přesnost a tak. Vypaje. Někde po mně vystřel, ale oni nejsou pitomí zase tak, jo. Oni na vás nenaběhnou jen tak, prostě oni se schovávají a čekají. Stejně jako to dělám já. Ale teďka mě málem viděli, tyjo. Tamhle vzadu. Já to zkusím nějak obejít. Zkusit je překvapit. Jo, tamhle ten jeden, ten čeká na mě. Já bych chtěl zkusit tam ty dva obrat, co jsem tady sejmul, ale... Ale nevím, jestli se to podaří, abych nedostal... Jo. Ty vole,
On uhejbá, ne? Fuj! To bylo těsný, to měl brokovnici nejspíš, to by bolelo tam blízko. Já ty luky prostě nemám rád, no. Já si střílem s těma puškama, s těma se máme to baví, ty luky jsou takový. Není to můj styl. Ale ten má nějaký koltík, ale vememe ho lepší než nic, určitě budeme brát munici. Tak to tě nechám. Musím munici a vememe si tu pistolku aspoň. Chci najít nějakou pořádnou pušku. No tady ten u sebe. Ten měl brokovnici, to je, není špatná zbraň na blízko. Určitě a řadí se to do kategorie pušek, jo. Máte tady buď revolvery, anebo jakoby pušky. Do toho se řadí veškerý takovýhle velký zbraně. Je jedno, jestli to je brokovnice, nebo opakovačka, takovýhle prostě, je to všechno jedna kategorie. Ale, co s tebou? Já tě sejmu, musím se k tobě nějak připlížit. Nebo bylo dobrý, bych tě mohl vyslechnout. Musím ho nějak obejít, jestli se to podaří. Jo, nepodaří, je, tam jich je. No. Jich potřeba aspoň toho posledního. Oh. Tak já nevím, tyjo. Je dost dvouhubu. Takhle na dálku tu brokovnici nesundám, já potřebuji nějak to nějak překvapit. Je. Yeah. Je. Yeah. Oni jsou naštěstí slepí, takže. Ten tam možná mohl zůstat, mohl bych je odpravit oba najednou. Tak já to zkusím jinak. Ty brďo, tady jich je. Poší, to nevím teda jako. To není úplně nejlepší volba pro mě teda. Protože to je úroveň 1. Ohoho. Přímo do pupíku. Tak to bylo hustý. Jsi byl překvapený stejně jako já. Kde borci to teďka určitě slyšeli a budou sem. Takže já musím zaujmout nějakou pozici. Oni mě určitě budou najít. Rád jich je tam dost, mám z toho respekt. Já mám radši spíš opakovačky, než u brokovnici, protože opakovačka má hodně nábojů a je přesná. Tady ta brokovnice, to je spíš buď a nebo. Ale já to zkusím otevřít. Kopnu si za roh. Tamhle je. Tamhle je druhej, hele. Další down. Oh. Že mě trefil, tak to bylo hodně těsný. Takovýhle blízkosti, kdybych ji dostal, tak mám problém. Ještě tady bude jeden nebo dva. Je dole? Má to, že jo. Jestli už tady, jestli to vyčistíte, tak to poznáte, on vám to oznámí, že jste to jako dobili. Ale já nevím, kde je ten poslední týpek. A nejhorší je, že prostě nevidíte, jo. Nevidíte nikde na mapě nic, jo. Prostě musíte koukat. Ale jo, tamhle. To byl pro mě poslední a já mám poslední náboj. Já bych ho chtěl vyslechnout. Oh. Tak moment. Jo. Já jsem se netrefil. Jo, mě trefil do hlavy, no tak to ne. Ale asi mě jakoby neto, nespůsobilo nějaký vážnější zranění, jenom mě to otřáslo. Moment, já se tady musím schovat. Musím to zkontrolovat, když přijdete 4, tak vidíte stav.
Jo, punkture, takže si to ovážem. A vidíte, že se mi jakoby stmavila obrazovka, jak jsem dostal prostě do hlavy, mi to škrtlo, ne? Tak je prostě otřesené, jo? Když pro vás hodně střílí, tak můžete dostat i šok, který jsem dostal. A ten můžete vylečit buď nějakýma lékama přírodníma, anebo prostě nějakým alkoholem. Musíme získat alkohol, ale o alkoholu je problém, že potom získáte kocovinu a musíte se nějakým způsobem z toho dostat, samozřejmě zase nějakýma bylinama. Já se k tomu chci dostat nějak nenápadně ze zadu a chci ho vyslechnout. To podle mě je poslední týpek. Takže na to musíme chytře. Teďka nevím, kde je. Jo, on tamhle jde dovnitř. Ten je opatrný. To tam jako zavřel, jo. Dobrý. Máme se za ním hezky plížit. On se neotočí. Zatím o nás neví, musíme... Tyva. Ne. Když ho zraníme, tak ho můžeme vyslechnout taky. No, tak se na to nepovedlo. Tak musíme najít někoho jiného, koho vyslechneme, no. Tady jsme totiž všechny zabili. Nezranil mě náhodou nějak? Ne, jenom mě praštil, to je dobrý. Nic, jako je to občas těžký, no. Ale tady nějaká rybička, to můžeme potom sníst. Náboje, ty si vemu a tohle to už mám. Je dobrý brát jakoby víc těch zbraní, protože můžete tím vybavovat i ty indiány v táboře. Podíváte tady, tak ten náš tábor tady má momentálně jednoho člověka, ale může tam být 8 a oni postupně se k vám přidávají. Bo on jich je tam teda víc, ale jeden volnej. Tady vidíte, že jich pobíhá asi 5 a ty sbírají ty suroviny. Tady už se nám ukázalo, že to je škrtnutý, že už jsme to dobili. A my pak můžeme poslat ty indiány a oni to tady vyrabujou, prostě vyberou ty věci všechny a odnesou to do tábora a potom to tady prostě srovnají se zemí, zapálí to. Já se jen tak podívám, jestli tady najdu nějaký alkohol, což u bledých tváří je úplně běžná věc, jo, takže v každém táboře nějaký ten alkohol určitě bude. Já se jenom podívám, jestli nemám něco u sebe. Nebo si přivoláme koníka. Můžeme to udělat tady když dáme Ečko, a tady máme různý skilly, které můžeme používat. Jo, tady tím zapálíme tu vesnici, tady můžeme házet kameny, že můžeme omráčit. Přivolání nepřítele. Pak tady ta dýmka míru, to si prostě sednete a čas běží rychle, takže si můžete posunout čas. Tady to je klasický odpočinek, ale to můžete použít u ohniště. Volání koně. Pak samozřejmě můžete se naučit jiný skilly. A já to nemůžu použít, protože jsem v šoku. Takže stejně musím nejdřív vyléčit šok. Takže tady musíme něco najít. Tady nic není. Určitě v nějakém tom baráku bude nějaká lahvinka. Co máme tady? Nic. Prázdný, jo. Hele, nějaký dopis. Tady si můžete počíst, ale nevím. Já to nečtu. Abych měl lepší požitek z toho, kdyby tu byla čeština, ale tak třeba časem. Ale hned tady máme dvě, máme tady gin. Máme tady fermentovaný broskvový džus. Já to sbírat všechno nebudu, protože oni to pak pozbírají, já je sem pošlu. Ale určitě si loknem, asi si dám ten džus. Ten by nemusel mít takový následky. Tak on si lokne a vylečí nám to šok. A dostaneme se do pohody. Hlavička se nám hojí, takže to je dobrý. Mimochodem, tady to jsou poli, kde oni jí a když vidíte, že když tam ukážu Fkem, tak je tady poison meal, že můžete prostě to jídlo otrávit. Takže se můžete přiblížit, otrávit jídlo a zmizet a prostě čekat a oni se prostě nažerou, otráví se a máte po problému. I takovým způsobem se to dá hrát. Ale jak říkám, mě to spíš vyhovuje takým tím víc Rambo stylem. Takže to jsme udělali a já se tady ještě teda podívám, jestli tady třeba nějakou munici.
ale nejsem si tím jistý. No, tady většina věcí není, no, to je takový prázdný, protože to je to první město, jo, takový to pořád jako v manuálu, takže v manuálu, v tom tutoriálu, jo, takže to není ještě tak ostrý, jako to bývá většinou. Jo, to už jsem obral. Tady máme nějaký, ale si můžeme vzít jablíčko, peníze ty beru, že jo, ty se hoděj. Ale lopata. Lopata se hodí, když hledáte ty poklady, když se vám podaří z někoho dostat nějaký informace, ale to zatím nepotřebuju. Nechám to potom, ať to se sbírají. Hele, tady je nějaká munice, to si vemu. Tohle si můžu přebít. Ale je tady jenom brokárny, škoda, že tady někdo neměl nějakou tu pušku. Jo, hele, to je nějaký kanon. Dobrý, já jsem teda pošlu, jestli to půjde. Teďka si jsem jistý, jestli to půjde už tady z toho tábora. Jo, tady. Lot and burn cleared nearby enemy camps. Když to zaškrtnete, tak ty volný potom půjdou sem, pozbírají to a ten tábor prostě vypálí a zmizí. Já si přivolám teda koně. Věrný oš nám přiběhne. No a v podstatě váš úkol tady je přežívat a dobývat území, bránit svý lidi a tak dále, prostě no, rozvíjet se dál. Tak já tady k tobě nážu, co nechci, vem si penízky. Koltík si u sebe radši ještě nechám, ten luk nechci, ten si vem, šípy taky ne. Munice, počkej, tady to používá 16 šíl. Tady mám stejně jenom jeden a tohle používá 38 kalibr. Takže tady si to dáme pryč, tady na to nemáme zbraně. A zbytek si nechám u sebe džin si vem. Tady to a léčivo si necháme. No a nám to teda ukazuje, že máme prostě v okolí někoho vyslechnout jinýho. Klidně můžeme to zkusit tady, ale to je na dlouho asi, takže já nevím, jak k tomu táboru přijedu, nebo přijedu, asi budu muset, já se stavím nejdřív tady, nebo tady, hele, tady je ohniště, to vám ještě ukážu, tam to jsou takový, jakoby úložní pozice, prostě jaký waypointy, nebo jak to nazval. Jinak tam můžete uložit hru, posunout čas a můžete... Je. Yeah. Málem srazil buvola. O co to je, bizon. A... Na co jsem to říkal? Jo, že... si tam můžete uložit pozici a můžete tam i... Hele, tady běží náš kolega, sbírá něco. Můžete tam... jakoby dávat rychleji, jakoby to rychlé cestování. Jo, když jste třeba tady v tam táboře, tak můžete rychle přesunout se sem. Jste to posune čas dopředu, ale nemusíte to běhat, takže já jsem to nevypínal, to rychlé cestování, takže to můžeme využívat. A tady to zapálíme, uložíme. A oni po nás chtějí, aby jsme teda někoho vyslechli. Já to teda zkusím. Uvidíme, jaká je situace. Jo, to je tady to... Tady ta pevnost, no. Tak nevím, jestli tam na mě nebudou zlí. Teda oni jsou na mě zlí všude, ale... Chováme koníka. Protože na koníkovi nejste moc nenápadný. Já bych se tam potřeba nějak připlížit a využít situaci. Jo, tak když stojím na kopečku, tak vidíte, že už z dálky mě vidějí, jo. Když se takhle schovám za to křoví, tak prostě mi to hodně snižuje tu viditelnost.
Samozřejmě, když na ten tábor točíte v noci, tak to má tu výhodu, že většina z nich spí. Takže když vyřídíte toho strážního, který hlídá, tak vám stačí prostě ty, co tam spí, podřezat a máte hotovo. Ale tady je jeden týpek. Tamhle jsou dva, ale ty by mě vidět nemuseli. Když to bude rychlá akce, tak to zvládneme. Ty musíte čekat, ono vyslechne a získáte nějakou informaci. Jo, teď mi řekl, že je někde někdo, koho mám asi taky vyslechnout. Můžu ho buď omráčit, anebo zabít, ale já svědky nenechávám. Takže tak. To máš pušku tady s velkým dostřelem. Beru. Bude z nás ala sniper. Si čas zmizet. A on teďka, když uvidí mrtvolu, tak zbystří. Jo, vidíte to? Takže ho odprásknu. Čistá práce. Akorát jsem teďka tím hlukem přilákal asi dalšího. Ale je to dobrý. Já tady tu zbraň, tu brokovnici vybiju, abych měl munici a zahodím. Protože oni ty zbraně jsou dost těžký, jo. Takže já si nechám jenom tuhle tu. Sice mám jenom dva náboje, ale... mě by se mohlo podařit nějaký lotnout. Někdo mě vidí. Tamhle je týpek, hele. Johoho. To je dobrá zbraň tohle. Dobrá účinná. No takovou dálku, jaký dostal, ne? Je tamhle. To ale ten kouř, ne? Přesto není nic vidět. Ale když se trefíte dobře, tak konec. Samozřejmě i jim můžete způsobit zranění, jo, takže... když ho jenom zraníte, tak pořád může vykrvácet, jo. A tam má nějaký voják. Si zkusím tady ty obrat. Ohoho. Tak to nevím, jak se jí podařilo. Takový stealth kill. Jo, tamhle vidíme ještě jednoho. Jo, hele, měl opakovačku, ale blbý tady u těch slabých opakovaček je, že oni jsou s durabilitou prostě skoro rozbitý, jo, takže ale já bych ho mohl. Oh, zdrej, to není dobrý, došla munice a máme problém. Schovám do toho, takhle zakřoví, tak oni mají i problém na mě mířit, takže taky dobrý. Jo, kolik jich tam je? Já tě sejmu. Padnul? Problém, že já ho taky kolikrát nevidím, no. Asi jsem ho trefil. Už by se ozval. Vypa leží Lojza. Ej, problém, vypni to. Je naštvaný. Kde se jí, ukaž se. No ty kolty jsou nic moc. Nebo aspoň tady ty. Začátečnický. Já bych si vzal ten repeater, on je dobrý, ale... já mám do toho dost munice.
Asi to vemu. Že je problém, že se může kdykoliv rozbít, no. To je ten problém. Ale já vás tady odstřílím, chlapci, všechny. Nikdo nepřežije. A máš to. Zase jsem to nesplnil. No naštěstí to. Já musím ještě někoho vyslechnout teda asi. Tady toho typka, ale si už ne. Já jsem měl vyslechnout ty, co tam měli tu červenou šipku. Já bych nerozstřel koně do zadku, ale. Jo. Čistá práce. Ale to tě není dobrý stříhat do koně. No, ono se to občas i zasekne, ta zbraň, když je v blbým stavu. To je nějaký hustý šerif. Přesně to, co jsem říkal. Právě se to rozbilo. Na tu pistol rychle. Nějaký tuhej týpek, co? Tady ten, tyjo. Ty on to koně zabil. Ty brďo, dostal jsem zásah. Krvácení. Do bříška. Kolik jich tam ještě je? Se schovává s tím ceníkem, ne? Ty jsi zabil koně, že ti to není blbý, hamba ti. Něco má schovává, ale toho bych měl taky vyslechnout, tak moment. Já to zkusím ještě. Jestli se mi to podaří se k němu nějak připlížit. Nenápadně. No, bude asi ne. Musím mi takhle všimne, viď? Já to risknu, já to dám. To by měl být asi poslední, no. Ale, mi běhnul do rány, ne? Jo. Aha, splnili jsme to. A ještě nám řekl, kde je poklad. Děkuji ti. Je tady někdo. On ještě tamhle jeden, hele. Johohoho. Tak moment. Můžu ho nějak nenápadně obejít? To je blbý. To bych nestihl. Odprásknout bych ho mohl, ale ho nechci odprásknout, já ho chci vyslechnout. Co udělat? Já bych ho mohl nějak odlákat, ale já teďka momentálně asi nemám čím. On se možná pohne. Ne, on čeká, on mě tam viděl. On mě tam viděl. Tak nic. A je čisto. Tak jo lidičky, já si myslím, že na začátek by to stačilo. Že jsme si to ukázali dost. A jestli se vám hra líbí, určitě dejte vědět. A dáme si pokračování, protože mně se ta hra fakt líbí. Je to takový zvláštní styl, prostě za Indiana to jen tak nehrajete, že jo. Ale jako musím říct, že pak je to dobrá hra. Takže když se vám to bude líbit, dejte like, odběr, komentář a uvidíme se u příští epizody. Mějte se krásně. Zdar!